Byl jednou jeden pasáček ovcí a ten se jmenoval Jirka. Neměl nic než jednu kapsu prázdnou a druhou vysypanou. Ale oči mu od rána do večera modře zářily a co živ byl, nikoho nezarmoutil. Jeho píšťalka nevyloudila smutný tón. Jednou, když se slunce chystalo do své zlaté postele s růžovými peřinami, hnal Jirka zase ovečky domů. Tu náhle... Kam pak pospícháš, Jirko? Domů, krásná panenko, domů, však už je čas. Ach, to je škoda. Chtěla jsem, abys nám na svou píšťalku zahrál do tance. Často tě slýchám, hráváš moc pěkně. Rád vám zahraju, krásné panenky, ale nejdřív musím ovečky zahnat domů. Počkej, ovečky dojdou sami. To ponech na mě a nestrachuj se. Tak už hraj, Jirko. Kapky rosy na kapradí, při tanci na nožky chladí, tancujeme bez. Od této chvíle hrál Jirka vílám každý den, od chvíle, kdy se slunce klonilo k západu, až do půlnoci. Přišlo jaro, i léto už odevzdalo své dary a nastal zlatý podzim. Dnes si nám hrál naposledy, Jirko. Pověz, jakou chceš odměnu? I co, hrál jsem vám i pro svou radost. Tak jakou pak odměnu? Neřekneš-li si sám, dáme ti tedy něco sami. Tvá píšťalka bude mít od této chvíle čarovnou moc. Sám uvidíš, jakou. A teď buď zdrá. Buďte zdraví, lesní panenky. Copak jste to s mou píšťalkou provedli? Vypadá jako dřív. A píská taky jako dřív. No co, podvedli mě ty lehkonohé panenky. Ale hlavně, že mi píšťalka zůstala.
už nehraješ, Jirko. Tvá písnička byla moc pěkná, srdce se při ní smálo. I pro pána Jana? No koho by napadlo, kdo všechno tady na palouku bydlí? Stokrát jsem šel okolo, ale nikdy jsem vás tady nepotkal. Milý Jirko, na světě je tolik věcí, kterým si ještě na kobylku nepřišel a ani nepřijdeš. Tak už hraj, mládenečku, nemůžem se dočkat. Snad se nás nebojíš? Takový hodný chlapec jako ty se nemá čeho bát? Já? Proč pak bych se vás měl bát? Tak co chcete zahrát, kamarádi? Pěknou skočnou, takovou, co dělá nohy lehké, jako pírko. A mysl jasnou. Na vodní po fialkách. No, nevím, jestli se mi to povede, ale zkusím to. Tak je to tedy. Přece jen mě nepodvedly ty lehkonohé panenky. No copak, copak kamarádi, copak vás tak zmohlo? Ach, odkud pak máš tuhletu píšťálku? Sám jsem si ji vyřezal, ale lesní víly za odměnu, že jsem jim hrával, mě ji takhle začarovali. To my tě musíme taky odměnit za dobrou vůli i za pěknou hru. Ale kde pak, kamarádi? Kam pak by to na světě vedlo, kdyby si každý hned za dobrou vůli vybíral odměnu? Jen ber, dokud dávají. No, děkuju pěkně. S takovou se budou píšťalky dobře vyřezávat. Až budeš potřebovat, řekneš. Na mé poručení noži řeš. A pak uvidíš, co se bude dít. Vydej se do světa. Neprohloupíš. A teď buď zdrav. Buď zdrav. Buď zdrav. Buďte zdraví, kamarádi. To jsou mi čáry. Snad se mi to všechno jenom zdá. Ale ten nůž? A co bych dělal ve světě? No co? Proč bych to neskusil? U sedláka mě stejně nic dobrého nečeká a jinde hůř nebude. A kdo ví? A tak se Jirka vydal do světa. Po vsích dřevo sekal, kola odvozu spravoval, a že byl šikovný, někdy i nějaký ten zlaťák se mu v dlaní zablískl. Jednou se na své pouti dostal do lesa, kterému jakoby ani konce nebylo. To bude dnes, Věru, špatné nocování. Nikdy ani světýlko. Všechny chalupy jakoby se naráz někam schovaly.
Pro pána krále, před chvílenkou černočerná tma a najednou chalup jako na setko. V každém domě se naraz rozsvítilo. To tě zrovna jako nějaké město. No co, zkusím zaťukat na tu nejbližší. Pak máš namířeno, synáčku, snad ne ke mně, tak jen pojď dál. Ne, děkuji za pozvání, zelený panáčku, ale nemám čas. Kam pak tak pospícháš? Do světa. Buď zdrav, ať ti tvé vodní hospodářství vzkvétá. Počkej! Kde pak? Mě neutečeš, synáčku. To se ještě nikdy nikomu nepodařilo. Však mám taky hostů plný dům. Tak jen se pěkně posaď. A něco hezkého mi pověz. Já nic nevím. Zelený pane, já mě na povídání moc neužije. Ale zahrál bych ti na píšťálku. Na píšťálku? No to je jiná. Umíš-li pěkně do tance vyhrávat? Pustím tě odtud. Ale jak mi ta tvá muzika nebude pochuti? Skončíš jako ti ostatní. Tady. Jedeš? Já to tedy zkusím. Ženičko, srdíčko, pojď sem, zatancujeme si spolu. Ráda, mužičku. Ale kdo pak nám zahraje? Tady ten mládenec, dušinko. Pěknej. Pěknej. Mládenec. Přichystáme pro něj ten nejkrásnější hrníček. Samou kytku. A červený srdíčko. Pamatuj si, mládenče, jak ta tvá písnička za srdce nechytí. Tak. Před tebou se o to pokoušeli tři šumaři. Ale hráli prach mizerně. Mám je všechny. Tady, pod pokličkou. Zavoláme ryby raky, kvaky, kvaky, ryby raky, vyšel měsíc mezi mraky, pojďte všichni sem. Dívejte se na nás taky, kvaky, kvaky, na nás taky, jako měsíc mezi mraky, jak tu tancujem. Když mě čvachtá voda v botách, zatančím si rád, už jsem svoje tělo protáhl, tak půjdeme spát. Zavolejte raky, ryby, sliby, chyby, sliby, chyby, mě se teprv nyní líbí, jak tu tancujem. Mládenečku, počkej, už nemůžu. Nehraj dál, kdy pak se zase takhle zatancuju. Počkej, už nohy nepřít.
Dobře, ale pustíš na svobodu ty tři šumaře, co tam držíš dole ve své vodní říši. Pustím je, pustím. Zítra. Ne, hned teď. No, jak myslíš? Jejdánečku, no to bude mít Majdalenka radost, až mě zase uvidí. Moje, ta už mě jistě oplakala. Tak kdo pak by si pomyslel, že zase budeme dýchat čerstvý povětří. A zítra budeme hrát na Anenský pouti. Tak. A jdeme. Takhle pěkně jsem si nezatancovala už přinejmenším 300 let. Měl by ses mu za ten pěkný taneček odměnit. Jo, poprosím. Můžičku. A tuhle mládenečku, něco pro tebe mám. Aby jsi si nemyslel, že vodník neví, co se sluší a patří. Ale nemyslí, to není lahvička jen tak ledajaká. Je z nejlepšího vodního skla. Až ti bude zle, zaťukáš na ní a řekneš, na mé poručení vodo teč. A pak uvidíš, co se bude dít. No, tak děkuju na 100 000krát. A mějte se tu, jak chcete. Buď zdrav, mládenečku. A až půjdeš zpátky kolem, zastav se. Zatancujeme si. Viď. Všichni, kteří kolem stojí nebo kráčí, ať na vědomost tuto zprávu vzít ráčí. Rozmarinka, dcera pana krále, princezna, dědička a tak dále. Za muže si vezme toho z úkolí, kdo ji splní 3 určené úkoly. Nesplnili je, pak jenom stěží, unikl by trestu v černé věži. Černá věž už je plná. Nemáme je kam dávat. Každý z nich by chtěl být králem. Já se nespokojím s málem. V černé věži je jim líp. Slyšíš? Nemáme je kam dávat. A černá věž už je plná. Tak je vsaďte do bílé.
tolik v ní se mě už dvoří. Dva prý byli ze zámoří a teď sedí v arestu. Takový pěkný mládenci jsou tam. A ty tvoje úkoly nikdo přece nemůže ani splnit. Není ti jich trochu líto? Ne. Kdyby naše věže znali, sotva by se byli dali za nevěstou na cestu. Po kom to nešťastné dítě je? Samý rozmar. Královna ta byla jako ovečka. Štěstí, že se toho všeho ani nedožila. A přestaň už rád! A poslouchej mě! A teď mě řekneš, jak dlouho si budeš ještě vybírat? Co? Princové, vzácní pánové, prostí mládenci, všichni jsou ve vězení. Pomalu v našem království žádní chlapci nebudou. Tak teď mi řekneš, chceš se vdávat nebo ne? Nechci. A nebo chci. Další? No proto. Další. Přeju dobrého zdraví, Vespolek. Jak pak se sem dostal? Po cestě, jako všichni. A jako všichni poputuješ do Černé věže, vlastně ne, do Bílé. Nerozmyslel ses? V Bílé věži je to horší než v Černé? Nerozmyslel. Zkusili to jiní, proč bych to nemohl zkusit já? Podívej se. Vidíš tamhle ten velký strom? Vidím. Tenhle strom do zítřka porazíš a rozřežeš, ale nesmíš se ho rukou dotknout. No ale Rozmarinko, prosím tě, měj rozum. Takový úkol nikdo přece nemůže dokázat. Právě proto. Ale holka nešťastná. Ale kam pak na mě s takovýmhle úkolem? To je jako jedna a jedna jsou dvě. Takový úkol ti splním hned, princezno Rozmarínko. Proč pak čekat až do zítřka? Tak honem. Na mé poručení noži řeš. No podívej se ještě jednou, princezno Rozmarínko. Bohu zlatý, jak jsi to dokázal? No co? První úkol není ani druhý, ani třetí. Poslouchej dobře, když jsi takový kouzelník. Naplň do zítřka královskou síň vodou, tak, aby mi sahala až po kolena. Ale ničeho se nesmíš rukou dotknout. Rozmarinko, co to povídáš? Slyšel jsem dobře. Řekni to ještě jednou. Slyšel jsi dobře, tatínku? Prosím tě, vždyť se nám to tady všechno rozmočí. Koberec růže mi bude zničený a tvoje maminka ho měla tak ráda. Jen se neboj, tatínku. Tenhle úkol se mu nepodaří splnit, i kdyby dělal, co dělal. Jen aby ses nespletla, děvenko, tenhle ten mládenec má za ušima. Do rána máš času dost. Až budou růže na koberci pod vodou, zavolej nás. Proč pak mám čekat až do rána? Vody tady můžete mít, co budete chtít a hned. A ty si, princezno Rozmarínko, vykasej sukinky, aby se ti neurousaly. Na mé poručení, vodo teč. Co ty trahneš?
do zámku. Voda! Voda! No koberec! Takový krásný koberec! Ladeče, prosím tě, udělej něco! Zastav tu vodu! Zastav tu vodu! Tak co, princezno Rozmarinko, splnil jsem úkol? Splnil. Na mé poručení, vodo, přestaň téct. Přejete si nejmilostivější, pane králi. Máte tady nějak vlhko, že jo? Na nic se neptat. Srolovat koberec a usušit ho na zahradě. K službám, nejmilostivější, pane králi. Doufám, že nás s tím mládencem necháš chvilku odpočinout, věď, dceruško moje. Ano, tatínku. Ale pane králi, co můžeš udělat? Hned neodkládej na zítřek. Princezno Rozmarinko, dej mi třetí úkol, ať to mám za sebou. Ne, já si musím chvilku odpočinout. Ale jenom malou chvilinku, co by vrabec se střechy na střechu přeletěl. Na ty tvoje úkoly mě dočista zmohly. Ale až budete začínat s třetím úkolem, tak na mě zazvoňte. Chci být přitom. Já nerad, princezno. Sama jsi to chtěla. Jsi snad kouzelník? Kde pak kouzelník? Jsem ovčák. Ani nevíš, jak je to pěkné. Sedíš si na mezi, díváš se na to bílé, chundelaté nadělení, zvonečky cinkají, sluníčko svítí. To musí být hezké. Však já se ke svým ovečkám zase vrátím. A pozveš mě někdy? K těm svým ovečkám? To víš, že pozvu. I na píšťalku ti zahraju. A kytičku ti utrhnu. Celou růžovou. A dám ti ji třeba do vlasů. To bych ti nikdy nedovolila. Už? Už! Už se začíná? Začíná. Jsem ovčák. Vidíš tady ty skříně? Ano, vidím. Uhodneš-li, do které z nich se schovám, vyhraješ. Neuhodneš-li, v bílé věži je ještě místa dost. Ale snad bys nemusela. Tak běž. Jdi do zahrady a počkej, až tě zavolají. Tak tady zatím buď zdráva, princezno. Pěkný mládenec, jako malovaný, bílé věži mu tváře zblednou, jako papír. Není tě o trochu líto? Není. Bílé věži je místa dost. No co? Jak je psáno, tak i bude. Ledažeby? No, to je přece nápad.
Přejete si, spanilá princezno? Zavolat ovčáka Jirku. K službám, spanilá princezno. Ovčák Jirka se má dostavit k spanilé princezně. Rozmarince. No. Abys mě náhodou nepozradil, tatíčku. Vítám tě zpátky, mladnečku. Pojď sem. Řeknu ti upřímně, raději bych tě viděl sedět tady na tom trůně. No, sedni si. No. No, ne, ale, no, víš, že ti to sluší. No, rado se na tebe podívat. No jo. Ale v té bílé věži. Pane králi, mám ještě jednu prosbu, než se za mnou zavřou dveře bílé věže. No, rád bych ti splnil, chlapče, no. Já bych vám rád zahrál na píšťalku písničku na rozloučenou. Jen hraj, mládenečku, hraj. Jirko, hraj, dále, hraješ jako náš Almaj. Jirko, hraj, pořád, protančil bych světa kraj. Larifari, nejsem starý, do tance nám dále hraj. V písničce jsou čáry, máry, změní peklo v raj. Prohrála z hlubičko moje, to je písnička, co? Nohy se mi sami od země odlepují. Anička, co se děje? Nemůže se zastavit? Přestaň! Přeci vyhrál! Rozmarinka ti slíbí, že všechny svoje rozmary schová do skříně a bude líbezná jako ten růžový kvíteček, co nám kvete na zahradě. A to ne! Ne a ne! Tak holka, měj rozum, teď já se docela utancuju. Přestaň, Jirko, a tě potvrdím. Tak pojď, pojď tam, onem si sedni. Onem, teď už si ty, ty jsi to vyzkoušel. A tu máš, tak, a ty pojď taky, jak se tam vejdeš. Tak. Lidičky, podívejte se, jak jim to sluší. Prima, prima. Ty můj kvítečku růžový. Vezmeš mě někdy k ovečkám? To víš, že vezmu. A tak byla slavná svatba. Král Jirka dal otevřít černou a bílou věž a všechny princezniny nápadníky pozval na svatbu. Ať žije král Jirka!
ať je princezna Rozmarinka. Jirka vládl laskavě a spravedlivě a Rozmarinka mu pomáhala. Stala se z ní moudrá královna. A Píšťalka ztratila svou moc právě tak jako nožík a lahvička. Však už je Jirka ani Rozmarinka nepotřebovali, protože našli něco mnohem cennějšího. Jeden druhého. Thank you.